Pokud se marně snažíte najít lahvičku s projímadlem, můžete toho klidně nechat. Je tu totiž další reportáž našeho kuchaře Ládi Hrušky. Ano, je to přesně tak. Zatímco nám minule Láďa ukázal, jak se dá levně vařit přímo z vaší zahrádky a uhnětl hliněné kuličky s trávou a šiškou na vrchu, tu nyní máme další z jeho úžasných receptů. No fuj. Nežli spolkneš osušku, radši koukni na hrušku. Ano, je to přesně tak, vážení přátelé, je tu další z mých úžasných reportáží a tentokrát jsem své vybavení ukradl velmi originálně, a to z tohoto stánku s rychlým občerstvením, kde dělají ohavné párky v rohlíku, takže si to zasloužili. A z čeho tedy klenot české kuchyně připravíme? Toasty, výmeši bez marmelády, jablko, skořici, ulici, dálnici a pokud máte vytříbený vkus, přidejte i čepici, s tou je to totiž nejlepší. Na tomto seznamu můžete vidět, kolik by vás to stálo, kdybyste na to přišli legální cestou, ale to rozhodně nedělejte. Já oloupu jablíčko a nastrouhám ho, snad se nebude Steve Jobs zlobit, všechno to dáme na ten toast, který ani nemusíme schazovat z linky, protože stejně víme, jakou stranou by spadl na zem. A máme z toho takové divné kupy. Už v dětství jsem měl chorobnou hrůzu z Mikulášu a když nějakého vidím, tak mám opravdu záchvat agresivity. Oh! Zasloužil si to zmetek. Navrch tedy přidáme ještě odpornou náhražku čokolády a hezky to zapečeme. Tak už jsem myslel, že má můj kameraman zažívací potíže, ale ono to jde z tohohle odporného toustovače. Ono to smrdí jak zapékané ponožky, to je humus, to jste nikdy necítili. Posypeme neznámou drogou a přidáme trochu marihuany. Ty stařenky na silnici si nevšímejte, to už tam ležela předtím. Já dám teď svoji delikatesu ochutnat další nevinné oběti. Uctivá poklona, paní domácí. Já už jsem 2 měsíce nezaplatil nájem, ale dejte si tohle. Je to výborné, je to humus, co jste do toho proboha zapek nějaké ponožky. Musím to dojíst. Pokud to nedojíte, budu to do vás cpát násilím. Tak vážení přátelé, tuto dobrutku si levně můžete připravit i vy. A pokud se chcete zbavit domácí nebo tchýně, je to ideální volba. Cože? Láďa to má hold promyšlené. Vážení přátelé, mé jméno je Kovy z kanálu Gimbal.cz. Pokud mě ještě neznáte, určitě nezapomeňte přidat odběr. Také si pusťte předchozí 2 díly s Láďou Hruškou nebo sérii Prasátko Slezina, také parodickou. Děkuji vám moc za zhlédnutí a těším se na vás u dalších videí. Ahoj!